narozeninové dorty od Kiss Hády. My vás zdravíme z brněnské části Vinohrady, odkud pochází náš dnešní výherce. Je to posluchač David a taky hlavně dnešní oslavenec, protože právě David 2.2. slaví své narozeniny. Já nevím, jestli budeme, Radku, říkat i ten ročník, já to vím teda. Ty to víš? Jestli se to sluší, já to řeknu, jo. Je to ročník 1975. Pokud mě nemate můj rozum a mozek, tak by mu dnes mělo být 41 let. Je to správně? 41, to sedí asi, to by mohlo být. No a máme pro něho tento úžasný dort z cukrárny Pusinka. Radku, tak už to otevři, prosím tě, on strašně s tím otálí. A máš to na opak, ale to nevadí. Dobrý den, Davide. Zdravíme. Ahoj, Soňa, David, ahoj. Ahoj, Radek. David, ahoj. Zdravím. Davide, zároveň teda všechno nejlepší tvým dnešním narozeninám. Děkuji. Že na tě hezky zaregistroval dneska, poslal SMS-ku a ty tady od nás a od cukrářství Pusinka získáváš tenhle narozeninový dort. To je škoda do toho kraje. Že? No je, tak hele, já být tebou, jak si to normálně vystavím jenom na poličku a dívám se na to celý rok. Ale nevím, jak to Pusinka půjde první. Ta půjde první. A dejme, si to, počkej, to není všechno, jo. Já jsem si pro tebe něco přinesla. To je jako odložím. Jsou sirky, jo? Sirky. Totiž doma nevedeme zapalovač. Že se to bude zapalovat. Počkej, zapálíme celý ten bude všecko, vidíš, protože, dejme, aby to byly ty správné narozeniny. A nebo to jenom jako dort, jo? No jedničku tam zrovna mám teda, no. 41. Ježiš, všecko ví. Všecko ví blondýna. Tak toto je prosím tě moje svíčka z 25. narozenin. Našla jsem ji normálně doma a chtěla bych ti ji věnovat, aby si mohl taky sfouknout to narozeninové přání, ale je mi teda škoda do toho bodat. Asi možná jsem někam na kraj, teda asi ne, nebo bude to dovnitř? Si nám to holky můžou natočit, To hledání bylo jednoduchý, když to bylo teďka nedávno určitě. Tak já to, dívej, já to tady normálně bodnu. Tak, a ještě to zapálím, jo? No tak lehce. Snad nám to půjde. Vem radši dvě sirky, nebo... Počkej, dívej se, jo, já to všecko... Všecko to zvládnu. Už to hoří. Už to hoří. Výborně, tak dejme, pojď do toho. Něco si přej, prosím tě, rychle, než to zasne. Buď ti to splní rádio Kiss Hády, anebo tam ten nahoře. Nebo oba dva dohromady. S tou podlávou třeba pomůže. No, výborný. Super. Tak jo, gratulace veliký ještě jednou, ať se ti daří a hlavně zdravíčko. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší přeje Kiss Hády. Kiss Hády.